Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiřina Hofmanová. Paní Jiřino, když tak mě opravte, vy jste podplukovnice? Plukovnice. Plukovnice, já jsem si to říkal, že vás asi povýšili potom, že jo? Paní Jiřina Hofmanová je plukovnice, a teď abych to řekl správně, jak to je správně? Pracovala jsem na obecné kriminalitě, to znamená, pracuji na kriminalistice jako takové. Na kriminalistice? A ještě něco tam bylo, ne? No, tady mám jednu knížku, která se týká analýzy chování. Behaviorální analýza. To je nová kriminalistická metoda, kterou se mi podařilo popsat. O tom jsem čet, že podobná knížka prý nevyšla celý desetiletí možná, nebo 20 let. Že vy se zaobíráte chováním těch... Ano, chováním pachatelů. Těch pachatelů. To se mi zdá zajímavé. A vy jste to kdysi vystudovala, že ho původně jste učila? Ano, já jsem učila na střední škole, jinak jsem absolventkou přírodovědecké fakulty. Ano. No a po roce 89, respektive na začátku těch 90. let, jsem chtěla učit, nebo respektive jsem chtěla dojít na kriminalistický ústav, protože jsem měla specializaci antropologii. No ale vzhledem k tomu, že tam nebylo volné místo, tak jsem dostala nabídku, abych šla do vyšetřování. Do vyšetřování. Takže tam jsem se stala vyšetřovatelkou Krajského úřadu vyšetřování Středočeského kraje. No a vy jste se podílela třeba na vyšetřování poměrně slavné kauzy těch orlických vražd, jo? Ano. A máme tady z toho pak videokousek, teda my jsme vybrali kousek, který je fascinující. Ale vy jste tam použili nějakou metodu videografií. S tou videografií, která byla vlastně v té době převratná, že jo? No bylo to převratné, pozor, protože... Pozor, nám se i rozjezdila televize. Ona je někdy nervózní. Ale nechte ji nahoře klidně. Ušetříme čtvrt hodiny výjezdu, to si pak pustíme, no. Ano, ale tohle to není ukázka z orlických vražd. Nicméně já jsem začínala v úžasné době, kdy jsem měla perfektní kolegy, spolupracovníky, měla jsem perfektního velitele a my jsme se snažili v té době v 90. letech zkvalitnit objasňování a vyšetřování trestného činu. A zjistili jsme, že jestliže budeme natáčet procesní úkony, tak z analýzy těch procesních úkonů dokážeme získat další informace k tomu, abychom toho pachatele usvědčili z trestné činnosti. A tohle video, co tu máme, kousek ano, z něj kousek. Teda, to je z čeho? Tohle to je vražda jednoho advokáta. Tu vraždu spáchal mladistvý pachatel, který byl na ně rozlobený, protože ten advokát mu nezaplatil peníze, které mu slíbil. Aha. Takže se k němu dvakrát nebo třikrát vloupal do domu a vzhledem k tomu, že ten advokát měl obavy z ruské mafie, tak začal dělat určitá opatření, takže si zařídil mříže na okna, zařídil si nějaké signalizační zařízení, když se někdo pohybuje v okolí jeho domova. A vůbec ho nenapadlo, že když uvidí za oknem procházet mladíka, kterého znal, takže vyjde a on ho na prahu toho domu zavraždí. Aha. Takže my jsme měli docela velký problém, protože ten pachatel nám svedl tu trestnou činnost na další dvě osoby. Jedna byla ve vazbě a my jsme tady prováděli, to je ukázka z procesního úkonu, který jsme prováděli v noci a chtěli jsme, aby tam byli soudní lékaři, respektive aby tam byli znalci, kteří dělali psychologický a psychiatrický posudek na toho pachatele, protože on to byl úžasný lhář. Jo, jako zdatnej. Zdatný lhář. To znamená, že my jsme udělali to, že jsme nechali to místo činu tak, jak bylo a ten člověk, který tam leží, tak to je figurant. Ano, tak my si to pustíme, ano, jo? Dobře. Tak si kousek pustíme. Mě teda fascinuje i způsob, jak vy to vedete, jako v obdivu hodně. Obviněného a pana schoda byla zjištěna u obviněného. Láďo, jak vysvětlíš, že na klíčích, které ležely vedle pana byla zajištěna tvoje pachová stopa? Není možný. To není co nenešel, jenom na ty dveře.
Ty jsi na nic jiného nešel, než na ty dveře. Můžeš ukázat, na kterou část těch dveří jsi sahal? No tam na ty dveře. Myslím na tu mříž, kde byly zajištěny tvoje daktyloskopické stopy. Už si nepamatuju. Už si nepamatuješ. Tak já ti to trošičku připomenu, pojď se podívat takhle. Tvoje daktyloskopické stopy byly zajištěny tady na té části mříže. Byl tam otisk levé ruky, a to dlaně a prsteníku. Upozorňuji, že otisk dlaně a prsteníku byl v krvi pana k***. To znamená, že musel se dotýkat té mříže v době, kdy pan k*** už masivně krvácel. To masivní krvácení bylo způsobeno protětím krční tepny. A když se potom podíváme dál, tak uvidíme, jak vypadá zeď tady v té předsíni, protože došlo k velkému krvácení. Ano? A není možný, aby si přišel za 3/4 hodiny po tom, co tady byl, a sešel si pana k*** sípat. Sýpal. Sýpal, v tom případě si musel být při tom, když dostal ránu do té tepny. To se nebyl tady při tom. Není možný, aby někdo dostal ránu do tepny a sýpal ještě za 3/4 hodiny. No nebyl jsem tady při tom, tak jsem tady nebyl, no. Dobře, tak půjdeme. No a tady, jak je ten záběr na něj zvířka, to jste to byli dělali tady, schvál. Vidíš, že ty nohy koukají ven, ano, a že... No jen teď se, já se na to nechci koukat, ale... Tak se jenom podívej, jak no, to vypadalo, ano. Já jsem to viděl. Když jsi pana viděl takhle? Vypadalo to stejně, jak jsi ho viděl, nebo byl trošičku jiná? Ne. Vypadal taky na tom obrázku? Ne. Jak vypadal? Jak jsem to říkal. Tak se podívej na ten obrázek a řekni, jestli to teda odpovídá. Jestli mohli být tím mříže zavření. Jestli mohli být tím mříže. Je to strašně, já to nechci vidět. Dobře. No, to nechci vidět. To... Tak budeme pokračovat dál. Láďo, tamhle v té místě. Ale já to obdivuju i ten váš způsob a tón, jak říkáte Láďo, a tak to vypadá, kdybyste byla jeho příbuzná. Myslím si, že to je jaksi moc dobře, nebo že to bylo asi ku prospěchu té věci? Určitě navázání kontaktu s podezřelým, nebo ano, s podezřelým, s pachatelem, bylo hrozně moc důležité a právě tenhle ten pachatel mě požádal, abych mu tykala, protože normálně vykám. Já jsem si právě říkal, že ano, nějaká normálně metoda. Vykám, takže na začátku toho procesního úkonu se musela oznámit, že na žádost toho podezřelého nebo toho pachatele obviněného mu tykám. A tady jak byl třeba ten záběr na ten obličej, to jste dělali schválně, že jste chtěli sledovat jeho reakce? Jak jsem říkala, my jsme měli úžasnou věc, že jsme měli kolegy třeba z kriminalistického ústavu. No. A my, když jsme se chystali na procesní úkon, tak jsme se radili. Já jsem říkala, co je důležité, aby v okamžiku, kdy se blížíme k nějaké stěžejní věci, tak aby zabírali oči, aby zali obličej, aby zabírali ruce, protože ten pachatel v tom okamžiku nám něco sděluje. Přesně tak. Vy jste napsala knížku a tohle je její zvuková verze asi, že jo? Ne, tohle to je... Ne, to myslím to, jak se vraždí v Česku. Ano, tak to jsou dvě monografie, každá je něco jiného. Tohle to jsou takzvané induktivní modely vražd, které byly spáchány v České republice. Co je to induktivní? Induktivní je v podstatě statistický model. Když se stane nějaký trestný čin, tak vy vytváříte model způsobu spáchání a to je deduktivní model. Aha. V případě, že nemáte dostatek informací, tak se obracíte jakoby ke statistice. A tohle to je statistika vražd, která byla spáchána, které byly spáchány v rozmezí 40 let. Je to práce. To tady mám, jo? Ano, to je... Jsou tam modely, které jsou, kolik bylo obětí, kolik bylo pachatelů, jaký byl motiv a je to srovnáváno i ve vývoji. Takže je tam 7,5 tisíce vražd, které jsem prosím zpracovávala asi 7 let. Jak byste to shrnula, jak se vraždí v Česku teda? Co je nejčastější jako vražda nebo způsob vraždy v Česku? Můžeme to rozdělit do dvou období. Do roku 89 většina těch vražd byla spáchána v rámci rodiny. Jo. V rámci rodiny to znamená... Takže takový to na tě partnersky, zabiju. Partnersky, ano, ano. To už bylo tehdy. To už jako vlastně by mohlo být považovaný za výhrušku, jako právě. Ano. A bylo i docela zajímavé, že do toho roku 89 ještě nebyly mini interrupce a nebyly takový ty potratové prášky, takže bylo velké procento, vzhledem k dnešní době, velké procento novorozenců, který zavraždili matky. Aha. Po roce 89 už se nám to malinko obrací a tam je už přes 50% vražd, který spáchali osoby ne z toho okruhu oběti a rodinných příslušníků. Jo.
No ale a druh vraždy třeba, můžeme to vzít až od těch 90. nebo to se taky vyvíjelo. Tak když to byla ta rodina, to bylo asi nožem hlavně. Ne? Ano, zejména kuchyň. Nožem. Místo činu kuchyň většinou. Ale když budete mít zlost, tak tu, ten nůž vemete a zabijete ho třeba v ložnici, to máte jedno. No tak když je ten byt malej, tak ano, je to hned. Takže ho rychle dožeme. No tak a ono to je v emoci, ne? Často to bylo. Ano, emotivně motivovaný vraždy. Přesně. No a od roku 90 se to proměnilo? Se to proměnilo v těch 90. letech, to byly zejména zjištné vraždy. Zjištné? Kdy se nám, ano, kdy se nám vraždili podnikatele. Jo, jo. Do jo. toho spadá třeba, spadají i orlické vraždy. Protože ty chtěli lákat podnikatele, vraždit je a pouštět je potom do kanálu a do Vltavy. Takže si na to dokonce i pořídili nemovitost, jak jsem zjistila, tu, tu nemovitost mám pocit, ještě pan Kopáč vlastnil asi před 10 lety. Jo. Ano. Vy jste byla i u FBI nějakou dobu, že ano. jo? Kdybyste ano. to mohla vysvětlit trošku, to obdivuju. V okamžiku, když jsme začali dělat videografii... Vyždění asi budou fotky. Když jsme začali dělat videografii, tak jsem se obrátila na pana policejního prezidenta, který byl velice vstřícný, protože sám měl za sebou období, kdy dělal vyšetřovatele. A já jsem mu říkala, jak je úžasné, když můžeme analyzovat, dejme tomu, videozáznamy a že by bylo vhodné, kdybychom se dozvěděli, kam postoupil svět, protože za železnou oponou my jsme se nedostali k těm informacím, které měli v zahraničí. A už jsme byli pozadu. A proč dělat chyby, které jakoby ty dětské nemoci, které... No, přesně tak. A on říká, no a nechtěli byste jet do Ameriky? Hmm. Takže jsme říkali, že ano. A dostali jsme se do kvantika na jednotku behaviorální vědy. To je ta jednotka, která je známá z mlčení jehňátek. A bylo to úžasné, protože my jsme tam přijeli a oni nám začali říkat, no tak je 7 kriminalistických otázek, protože do té Ameriky se učil jezdit nebo jezdil za poznáním každý. A já jsem je tehdy požádala, jestli by nám řekli, jaké chyby udělali v tom, když zakládali tuto jednotku. Mm-hmm. Jo? Takže nám, abychom se těm chybám vyhnuli, protože my jsme byli hodně pozadu. A když jsme se vrátili, tak jsem přešla z toho úřadu vyšetřování na policejní prezidium a 1. dubna 2000 vznikla skupina specializovaných kriminalistických činností, která měla tady tu analýzu chování a všechno měla rozvíjet. A je nějaká hlavní, v rámci té typologie, je ano. nějaká taková obecná, jaksi nejrozšířenější postava? Je tam typologie. Typologie, tam je organizovaný a dezorganizovaný pachatel. Když si představíte jakoby úsečku, na jedné no. straně je organizovaný pachatel, to je pachatel, který plánuje, nezanechává stopy, přesně tak. A na té druhé straně je dezorganizovaný pachatel, to je chaotický pachatel, který vraždí díky tomu, že ho teda někdo namích a má zrovna v ruce nůž. A my ty pachatele potom vyhodnocujeme podle toho, jak se choval v rámci způsobu spáchání a zařazujeme je na tu úsečku. Buď to více organizovaný, ano. anebo dezorganizovaný. No a taková základní typologie těch vražd v rámci Česka. Česka. Co je nejčastější takový? Je to, řekla bych, organizovaný pachatel. Jo, organizovaný pořádně pachatel. Jako. Ano, ano. To je zajímavý, ne? Je, velice zajímavý. A to mají taky ostatní země tak, nebo nevíte? No tak vím, protože když jsme se vrátili z té Ameriky a vznikla ta skupina specializovaných kriminalistických činností, tak jsem vyjela do Německa. No. A tam jsem zjistila, že všechny západoevropské země, to znamená ty, které byly před tou oponou na západ, tak využívají právě tu behaviorální analýzu. Oni mě přijali, protože my jsme byli první postkomunistická země, která tohleto začala rozvíjet. A říkali mi, nutně potřebujeme, aby i ty východní země šly úplně stejným směrem, jako jdeme my. Takže já hrozně moc věcí jsem dostala na stříbrném podnose. Aha. A z toho také vznikla tato publikace. No, oni teda mají taky vzpět. Takhle, ten organizovaný je víc, přesně tak. než ten neorganizovaný. Jo. Ano. Čili to je vlastně globální. Ano, asi je to globální. A muži, ženy? Víc vraždí muži. Muži. A nevyrovnává se to nějak? Ne.
No tak v rámci rovnoprávnosti, ano, a genderismu a tak dále. A pak vraždění je tahle ta emoce a pak loupežný. A víc je to emoční nebo to loupežný? No, po tom roce, po roce 89 bylo spíš to zjištní. Loupežný, jo. Ano, spíš to zjištní. A to se taky vyvíjí díky technologiím a tak dále, ne? Ano. Všechno, ale i to hledání, ano, i to zjišťování, dneska DNA, já nevím, ano, co všecko, že jo? Ano. Tak to pomáhá policii, ne? Nebo... Určitě, určitě. Protože teda pouštějí taky ty, co se děli nevinný, že jo? Ano. A já jsem ale třeba byla v době, kdy dokonce i obhájci těch pachatelů třeba řekli, že ten pachatel dostal správně ten trest, který dostal. Mně teď někdy připadá, že hřbitovy jsou plný obětí, ale věznice jsou plný nevinných. Jo. No jo, no tak člověk z toho takhle, když sleduje některé ty případy těch nevinných, co se děli tak dlouho, a kdyby nebylo DNA, tak tam prožili zbytek života. Tak tam prožili zbytek života. Tak je to strašný. A doma nemáte roupy třeba podezírat manžela nebo tak? Ne, no tak ten říká, že doma nemůže lhát. Nemyslím zdrobný trestný činnost. Ne, ne, to v žádném případě ne. Jakože vám třeba instinkt nedá, podíváte se, co má v tašce, nebo to... Ne, nemáte to? Ne, nemám. Nebo si říkáte nějaký roztěkaný? Ne, se podívat, to už co... máme vychytaný, to jo. Už nefunguje, ne. No tak dobře, ale paní Jiřino, já vám musím moc poděkovat a tady jsem si dovolil za nás, za všechny vám předat tady malou kytičku. Děkuji mnohokrát. Děkujeme vám. Jiřina Hofmanová.